Tohle je spíči od Never Die Audio. Jedná se o vokálový VST plugin navržený speciálně pro livestreamery a dubbing, aby váš hlas zněl na profesionální úrovni. Ledal jsem jednoduchý nástroj pro vylepšení a schvalitění zvuku mého hlasu. V livestreamech jsem tak často používal několik VST pluginů najednou, což bylo nejen složité, ale i drahé. Nakonec jsem tedy vytvořil svůj vlastní vysněný plugin, který dělá vše, co potřebuji, s vynikajícím zvukem, minimálním zásahem do CPU a to vše v reálném čase. Speechy se postará o veškeré zpracování, přičemž vám ušetří čas při učení správného používání nastavení samostatných filtrů, stačí jej načíst a váš hlas bude znít mnohonásobně lépe. Toto jsou slova Roba, tvůrce pluginu Speechy. No a my se dnes podíváme, jak tento plugin funguje a jestli splnil je to, co se od něho očekává. Protože se jedná o VST plugin, není možné spíči spustit jako aplikaci na pozadí vašeho počítače. Je proto nutné mít ve svém počítači nainstalovaný program, který dokáže s VST pluginy pracovat. Pro livestreamery je takové zařízení OBS, se kterém jsou jistě spousty livestreamerů již dávno seznámeni. A pokud budete chtít nádávat dubbing, budete k tomu potřebovat jiný program, mezi které patří třeba Audacity, které dokáže pracovat s VST, DA2TV neboli digitální zvuková pracovní stanice. Příkladem je třeba Reaper. Je to program pro práci a tvorbu hudby nebo záznam audia. Takže, abychom si dali speechy do OBS, budeme muset kliknout na ozubené kolečko v oblasti mikrofonu, který používáme pro nahrávání našeho hlasu. V mém případě je to tedy Rode NT USB. Klikneme na filtry, dáme tedy plus a přidat VST2X plugin. Zde si můžu přejmenovat název filtru, takže dáme třeba speechy. OK. A já už tady nějaký ty PST mám aktivovaný, tak je teďka vypnu. Otevřít rozhraní pluginu. Nejdřív vybereme Select plugin a vybereme speechy. Dáme otevřít rozhraní pluginu a zde se nám objeví speechy a jeho nastavení. Speechy má opravdu velkou škálu nastavení a dává vám tak mnoho možností. Máte možnost zvolit mezi přednastavenými profily, které se nachází ve čtyřech složkách, to máme zde, a nabízí celkem 32 profilů, ze kterých můžeme zvolit nastavení, které vám bude vyhovovat, anebo se můžete pustit sami do ručního nastavení a zvolit si tak dle svého. Jak váš hlas bude skvěle znít. Nebudu ve videu procházet každé z těchto nastavení a pustíme se rovnou do manuálního módu, abychom dostali z tohoto pluginu co nejvíce. Takže vybereme Advanced Mode, tedy pro mod Dáme Load. A jak vidíte, všechno se nám tady krásně otevřelo a nastavilo. Zde bych chtěl zmínit veškeré funkce a nastavení, kterými tento plugin disponuje. Nalezete tady tlačítko On Off, neboli tzv. Bypass, ten je zde, který zapíná a vypírá plugin, abyste si mohli porovnat váš hlas před a po nastavení efektů. Zde je dokonce funkce nahrávání, abyste si mohli vytvořit hlasovou nahrávku a podle té si potom hrát s efekty. Zde můžu vytvořit zvukovou nahrávku a tu si potom přehraju. Nalezneme taky zde kompresor, který se nachází zde. Tady má dvě nastavení. Jemnější, transparent, anebo agresivnější, agresiv. A máte zde možnost nastavení zvýšení vstupu či výstupu z vašeho mikrofonu. Poté je zde tone booster, nebo dej zlepšovač tónu. Máme zde sexy low end, který přidává nízký tón vašemu hlasu. Midrange drive, který přidává středním tónům. A nakonec vocal air, který vdechne život vašemu hlasu a vždy pronikne jasně a čistě. Plugin disponuje plně funkční hlukovou bránou Noise Gate, která přerušuje veškerý hluk na vašem pozadí, pokud nemluvíte, a aktivuje se jenom v případě, kdy začnete mluvit. Při správném nastavení vám může pomoci, pokud se nacházíte v místnosti se zvýšeným hlukem, jako je hluk zvenku, hlučný počítač, hlasy z druhé místnosti a podobně. Za zmínkou taky stojí DSR, který redukuje nadměrnou důležitost cikavých souhlásek. T-Noiser který zredukuje veškerý hluk, šum a bordel na pozadí, který může mikrofon zaznamenávat. A ještě je tu Deplosive, který slouží ke snížení nebo eliminaci praskavých zvuků, způsobených mechanickým dopadem rychle se pohybujícího vzduchu na mikrofon, které často vzniká například u písmenek P, B, V a F. Čtyřbodový ekvalizér, ve kterém můžeme upravit charakteristiku zvuku našeho hlasu, a to ve vyšších, středních a nízkých frekvencích. A nakonec je zde agly Frequency Control, který opravdu mluví sám za sebe. Tento efekt má vypomoci při nepříjemných frekvencích, které mikrofony dokáží zaznamenat a my je ve svém hlase nechceme. Jedná se převážně o pomocníka, který má na starosti vyčistit zvuk z mikrofonu od těchto nevyžádaných frekvencí. Největším pomocníkem je zde posuvník s názvem Room, který napomáhá se snížením odrazu zvuku a tak slyšitelné ozvěny na pozadí ve vašem hlase. My se teď podíváme, jak speechy funguje v praxi. Toto bylo nastavení a aktivování spíči v OBSku. My se teď podíváme, jak spíči funguje v praxi. Připravil jsem si zde krátkou hlasovou nahrávku a té jsem použil spíči. Žádné další VST se ve zvukovém kanálu nenechází. Zde vidíte, že je aktivovaný jenom VST3 spíči. A zde je vidět nastavení, které jsem zvolil a myslím si, že tak vyhovuje pro můj hlas. V dalších nahrávkách jsem použil odlišné ekvalizéry, které jsou zdarma ke stažení a k ním jsem přidal eliminátor šumu od Reaperu, reafir a kompresor Comber. Každá nahrávka má stejné nastavení Reafir a Comber. Jediné, co se liší, je použitý ekvalizér. Bohužel jsem jenom amatér a tak jsem ty ekvalizéry nastavil tak, jak mi přišli, aby dobře zněly. Takže pokud jsem něco nastavil špatně, tak se za to omlouvám. Ostatní použité ekvalizéry jsou Slampup. Zde vidíte Slampup, to je Equalizer, Refir a Comber. Dalším ekvalizérem je Bazy IQ, Blindfold EQ, potom je zde třípásmový Equalizer Blue Cats, který máme zde, Nectar Elements 3, nastavený na dialog a agresivní zpracování, nebo ale agresivní processing. Předposlední je Marvel GEQ a poslední je TDR Nova. Já vám všechny ty nahrávky teďka pustím, a můžete si je poslechnout a porovnat si, který z těchto ekvalizérů zní asi nejlépe. Tady zde je vidět nastavení uh, toho slampu, které jsem vybral vhodné pro můj hlas. Je to preset nebo je přednastavení husky a stáhl jsem trochu input a output, protože to je docela hlasité. Já se teď odmlčím a přehrávám vám každou jednotlivou nahrávku zvlášť, abyste si mohli porovnat, jak ty ekvalizéry zní a vybrat si, který je podle vás asi nejlepší. Hbitá hnědá liška přeskočila přes ležícího psa. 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 Všechny ty ekvalizéry mají svoje plus a svoje minus. Jak jste mohli slyšet, každý z ní úplně jinak. Taky je každý poměrně jinak nastavený a disponuje jinými vlastnostmi nastavení. Zde bych rád zmínil, že na mě nejvíc profesionálně působí TDR Nova, které by určitě rád využil nějaký hudební producent, který má nízký rozpočet na vybavení, nebo začíná. Bluecat je taky velmi dobrý ekvalizér s dobrou kvalitou zvuku. Nectar Elements 3 veškerou práci udělá za vás a tento ekvalizér bych taky volil spíš pro hudebníka, který mixuje zpěv. Možná až na ten brutální kompresor, ale to je asi chybou mého nastavení, je spíči opravdu skvělý a asi vůbec nejlepší plugin pro každého streamera. A vůbec bych se ho nebál použít kdekoliv, kde potřebuji vylepšit a vytiskit zvukovou nahrávku. Hlasu svého či klienta do projektu a je vhodný ať už pro streamery, jako jednoduchý plugin, který otevřu a nastavím a nemusím mít schánět a stahovat spoustu jiných pluginů, abych opravdu docílil kvalitního audia ve streamech. Pro editory myslím, že kromě Davinci či rezolov umí zvézté taky pracovat i Adobe Premiere. Pro dubbing a nebo možná dokonce pro tvorbu hudby by se tento plugin nedal použít, ale zde bych asi volil mezi TDR Novou a Bluecats, nebo nectar Elements 3. Možná nebudete chtít investovat 35 euro za plugin pro vylepšení vašeho hlasu, když se to dá udělat zadarmo, ale já jsem toho názoru, že pokud mi plugin nahradí spoustu ostatních, je jednoduchý na ovládání a přesto funguje skvěle a jeho výsledky jsou na úrovni, tak je to skvělá investice, která není přemrštěná. A já vám poděkuji za váš čas při sledování tohoto videa. Budu rád, pokud vás toto video inspirovalo a pomohlo vyřešit věčný problém streamerů s audiem jejich mikrofonů, který já momentálně pociťuji a zažívám. Jestli si spíči kupíte, nebo alespoň vyzkoušíte, rád bych slyšel vaše názory. Případně i připomínky. A pokud se vám toto video líbilo, budu rád za váš like. Případně, pokud se vám něco nelíbilo, nebojte se mi to sdělit. A nezapomeňte, že mě taky najdete na Twitch TV, kde live streamuji hry, které mě baví. Dělám to pro zábavu. A do popisku pod video vám dám odkaz na Soundcloud, abyste si mohli ty zvukové nahrávky poslechnout v čisté kvalitě, která není zkomprimovaná s YouTubem. Ty zvukové nahrávky jsou v jedné nahrávce a půjdou po sobě tak, jak jste je tedy mohli vidět v tomto videu. Takže Speechy, Stampup, Bassy IQ, Blindfold EQ, Blue Cats, Element 3, Marvel GEQ a TDR Nova. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se hezky. Zase někdy příště.